Velké nepokoje okolo litvínovského sídliště Janov jsou, zdá se, na ústupu. Oblast označovaná v posledních měsících za velmi nebezpečnou a z hlediska pořádku pro město až nezvladatelnou se začíná vracet k normálu. Zásluhu na tom má snaha místní spolupracovat s úřady na zlepšení situace a řada opatření v režii litvínovské radnice. Z hlediska bezpečnosti k nim patří především zřízení vlastní policejní stanice a také instalace kamerového systému, jednoho z nejmodernějších v republice. Za posledních, já nevím, půl roku, tři čtvrtě roku si myslím, že to proběhlo dost kritického, ať už ty nepokoje, které ohledně Janova byly, ať už zbouření občanů či různých radikálů, nebylo to rozhodně příjemné tady sedět na radnici a vysvětlovat, že teda pro občany nic neděláme, ale tím, že se začaly dělat jednotlivé kroky, tak jak jsem je vyjmenoval, tak ta pozornost těch občanů se začala soustředit pozitivním směrem a to je pro nás důležitý, že jsme to vrátili tam tak, aby lidé byli spokojeni. Kriminalita klesá a jsou, bych řekl, nadšený z toho, že město pro ně pracuje a už myslím si, že dneska dlouhodobě a že to má nějakou budoucnost, že Janov jako takový by mohl zkvétat k lepšímu. Zlepšení situace v Janově chválí také předseda České strany sociálně demokratické a poslanec za Ústecký kraj Jiří Paroubek. Zvýšily se tabulkové počty policistů o 10, takže policisté prostě jsou vidět v ulicích. To je jeden faktor, zlepšila se kvalita sociální práce v terénu i za pomoci romských zaměstnanců. No a zlepšila se také situace, řekl bych, v těch komunálních službách. To znamená, je větší pořádek v ulicích, vedení města na to dbá mnohem více, nežli předtím, odváží se odpad, takže není nepořádek a to znamená, že spokojenost občanů je podstatně větší, než byla před rokem.